Začíná finále Rusko-Česko. Se zahajovacími sestavami Jágr, Vampola, Krepiš, rozsýval Mojžíš a hned první atak proti této obraně, ale že to zvládli a Krepiš posílá kotouč Vampolovi do jízdy. Ten už je v točném pásmu. Křižuje obránce Korněv, který nastupuje s Grebeškovem. A teď je tu možnost pro Jágra. Krepiš, gól! Gól! 20 sekund a Česko vede! Výborně zapracoval v rohu Vampola. Ten puk se odrazil k úplně volnému Jágrovi a Rusové byli úplně zmatení. Zase šli ve čtyřech proti Jágrovi. Krepiš tam byl úplně sám. To je parádní začátek. Podívejte se, práce Vampoli. Vybojoval puk, Jágr se zbavil soupeře. Jaký strach měl Varlamov z Jágra. Podívejte se, jak daleko se snažil proti němu vjet. A ten snadno přihrál Krepišovi do prázdné brány. Třetí gól Jakuba Krepiše na tomto turnaji. Ještě jednou ta nádherná přihrávka na Krepiše. Třetí gól Jakuba Krepiše v turnaji, sedmý bod. Ten už ale přebrusil půlku příště. Vyčka na útočné modré nevyšla, ale pozor, Boráček, naštěstí Rusové se srazili. A teď budou mít problémy. Rakunek. Teď tam bude Rolinek. Gól! Kotouče od Rolinkových prostě odráží. Rozhodčí si půjde zatelefonovat. Ale neviděl jsem tam umyslné kopnutí. Tohle bude platit. Finský rozhodčí Jari Levonen si po druhé v tomto zápase sundává helmu a po druhé volá videorozhodčího Němce Gerharda Lichtnekra. Kopnutí tam rozhodně nebylo, takže ten gól by měl platit. Žádné placírce, nemůže být ani řeč. Nastavená brusle šokně samozřejmě, ale pravidla na tohle myslí, tohle to musí být gól. Ale definitivní soud jistě rozhodčí. Tomáš Rolinek jako kapitán sám čeká a ta porada byla hodně rychlá. A branka platí, Česko vede 2-0. Tomáš Rolinek dává svůj čtvrtý gol v turnaji po projekci ze 5-5. A srážka Ovečkina s Jágrem a srážka dalšího Borusu vedla tentokrát. Ty Rusové se tam srazili. Vedla tentokrát našemu golku. Tři Rusové se srazili na místě, Rolinek se procpal přes obránce, to je to, o čem jsem mluvil. Naši mají víc sil, dokážu se dostat do té šance. A těžce se zvedal Fjodorov o tomhle tomu. Podívejte se. Fjodorov a Ovečkin, tak Ovečkin trefil špatně. Končar má po vyhrané bury. Kovalčuk. Přihrá se na Datsuka, je to gol. 5 sekund před koncem. Pavel Datsyuk využívá přesilovku a překonává Tomáše Vokouna. Teď to Rusové zahráli parádně, ta křížná přihrávka, kterou zaposlal Kovalčuk, podívejte se přesně mezi naší trojicí. Datsyuk měl ideální střeleckou pozici a nezaváhal. Tohle už ani Vokou nemohl stihnout. Tohle ustupování hrají Rusové výborně. Mapy včera podobným způsobem vyrovnával proti Němcům. Tak 35 sekund. Rád by se mělo čtyřek. Na trestné lavici zůstávají Rolinek a Malkin. Ružička si nebere oddechový čas, takže Rusové teď by měli hrát. Bykov ještě svolal rychlou poradu. A Varlamov je odvolán z brány. Přece jenom bude Bykov riskovat. Zabotnitý. Neudržel puk a pozor na tu situaci. Kovalčuk pokolá se v rukavici a snaží se rozehrát. Ale ne. Rozhodčí to zašili. Kovalčuk tam byl nebezpečně blízko. Časomíra se pohnula. Budu hlásit přesné desetiny, 28,9. Desetin sekundy do konce třetí setiny.
a přeši do kola, tak ty přihrávci nemířil přesně a potom se vrhl pod Bokounovi, který se snažil rozehrát. Tak teď už to bude vážnější, 5-4 v točném pásmu. Moc důležitá práce pro Jirku Novotného proti Dacukovi, ale Dacuk vyhrál buly. Gončar má puk na modré čáře. Tady je Dacuk a výborně podaří se vyhodit. Ano, puk je ve středním pásmu. Novotný ho tam poslal. Dacuk. Gončar. 13, 12. Ten čas tak letí. Ale pozor, ještě mají Rusové jednu možnost. Celá výborně Bokoun. Ještě se bude vzlávat 6,9 sekundy před koncem. To je drama, že ani Jaromír Jágr se nechce dívat. Zalehnout puk na buli. Dvakrát, třikrát za sebou. Blackfish, Červenka. Oba schopní zahrát vázování. Šáslava a Němec. Na buli půjde jako první Klepiš, proti němu Dasiu. Necelý 7 sekund do konce třetí třetiny. Tak někdo přejel rychleji. Čárový teď ale nevykáže nikoho. Jenom hodí puk do hry. Klepiš vyhrál. Němec vyhrává. A puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu. Tak to byl pravdě horolezecký výkon téhle party, kdy jsme padali do údolí a dokázali se vždycky zachytit za nějaký bod a vyškrábat nahoru. Česko vítězí ve finále mistrovství světa nad Ruskem 2-1. Zastavuje sérii 27 vyhraných zápasů Rusů v řadě. A kazí Rusům sen o zlatém hetriku. Strážci tohoto unikátu dnes byli znovu na svém místě. Jágr s Růžičkou ve dvojici, tak co vy myslí tahle dvojka? Jágr, Růžička, gól! Potřebujeme ještě jeden gól. Roman Havrlík, kotouč míří do sítě, je tam! Je to gól, 8-2! Reichl, Patera. Můžeme jít dopředu, Patera se vyhnul Žitníkovi, stále Patera, ještě Reichl, gól! Jágr, stále Jágr, gól! Ručinský, stále Martin Ručinský, gól! Teď Šlégr, gól! Roberte. Gól! Gól! Vedeme, 1-0! Je to tady! Je to tady! Jsme ve finále! Jsme ve finále! Svoboda! Gól! Je to tam! Je to tam! Tak přece jen existuje spravedlnost! Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijští vítězové. Přepište dějiny. Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji.